Člověk odjakživa užívá nejrůznější druhy drog, buď aby se léčil, nebo jen pro potěšení. Alkohol, kokain, morfium, všechny tyto drogy účinkují v mozku. Spektrum uvádí drogy a mozek. Dnes umí biologie vysvětlit jejich účinky v našich hlavách a studium drog umožňuje vědě lépe pochopit, jak funguje mozek. Nejužívanější drogou na světě je konopí. Pro vědce se stalo nástrojem bádání v oblasti lidského mozku. Nástrojem stejně nečekaným jako drahocenným. Cannabis sativa původem z indického a čínského podhůří Himálaje se používá již dlouhou dobu při rituálních ceremoniálech a díky svým terapeutickým účinkům. S 2300 tunami ročně je Maroko jeho největším producentem. Konopí se kouří ve formě suchých listů, kterým se říká marihuana, tráva nebo ganža, a ve formě pryskyřice, což je hašiš. Kif je pilový prášek, který se z rostlin získává tučením. Jedná se o tradiční marockou techniku. Dnes, kdy konopí užívá více než 160 milionů lidí, se stalo nejrozšířenější ilegální drogou na světě. Studium konopí však umožnilo vědcům, jako je Daniel Piomelli, odhalit jeden základní systém ve fungování mozku, o jehož existenci neměl před několika lety nikdo ani tušení. Dnes toho samozřejmě víme mnohem víc než před 10 lety, nicméně hodně věcí nám stále ještě uniká. Nedokážu to vyjádřit v procentech, ale s kanabinoidním světem jsme na tom dnes asi tak, jako jsme byli, řekněme, před takovými 30 lety s analogickými transmitery, jako jsou serotonin a dopamin. Nyní jsme dospěli do povzbudivé fáze, kdy pomalu začínáme oceňovat význam tohoto systému. Ten je tak obrovský, že je to nesmírně vzrušující. Stále ještě ale tento systém dopodrobna neznáme. Bez krys a myší bychom nikdy nemohli studovat účinky drog. Mají s námi společnou velkou část genů a drogy v jejich mozcích vyvolávají stejnou bouři jako v našich. Lidstvo má vlastně vůči těmto malým živočichům obrovský morální dluh. Krysy je možno nadrogovat, manipulovat s jejich geny a dokonce je rozřezat na kousky. Taková je smutná, leč nezbytná každodenní práce v laboratořích, které porovnávají stav nadrogovaných nebo geneticky modifikovaných krys s kontrolními nebo normálními jedinci. Jako všechny drogy i konopí zde pod elektronkovým mikroskopem účinkuje jako pirát komunikačního systému mozku. Dobré fungování našeho mozku totiž spočívá v neustálém dialogu mezi 100 000 miliardami nervových buněk, takzvaných neuronů. Aby informace mohla cirkulovat, posílají si neurony chemické posly, kterým se říká neurotransmitery. Ty regulují jemnou a složitou rovnováhu, která podmiňuje veškeré funkce našeho organismu. Kolem každého neuronu je malý prostor, v němž probíhá čilá aktivita. Právě tady, v synapsi, neurotransmitery pracují. Aby mohla informace cirkulovat od jednoho neuronu ke druhému, zapadají do odpovídajících receptorů. Badatelé si povšimli, že konopí zapadá do některých z těchto receptorů.
Náš mozek tedy vyrábí molekuly, které se podobají konopí. Tyto molekuly spolu se svými receptory tvoří to, co odborníci jako Rafael Maldonato nazývají endogenní kanabinoidní systém. Endogenní, protože se nachází uvnitř našeho organismu. Od 80. let víme, že existují specifické receptory. Náš mozek a náš organismus jsou připraveny tyto molekuly, kanabinoidy, přijmout. Náš organismus má receptory, specifické proteiny, které tyto kanabinoidy vážou, a to ne proto, abychom pociťovali účinky hašiše nebo marihuany. Je to proto, že máme endogenní kanabinoidní systém. Abychom si udělali představu o významu tohoto endogenního kanabinoidního systému, je třeba nejprve zdůraznit, že množství kanabinoidních receptorů je daleko větší než množství kterýchkoliv klasických neurotransmiterů. Množství těchto receptorů vědce doslova ohromilo. V některých oblastech mozku je jich až 12x víc než receptorů dopaminu. Je jasné, že kanabinoidní systém plní v mozku významnou funkci. Funkci, o které jsme ještě před 5 lety zhola nic nevěděli. V mozku působí tento systém zejména na mozeček, který řídí koordinaci pohybů. Na mozkový kmen, který reguluje vitální funkce. A na striatum, hypokampus a amygdalu, které zodpovídají za reflexní pohyby, paměť a úzkost. Jakmile badatelé identifikovali receptory, začali hledat ony molekuly podobné konopí, které produkuje náš organismus. Řekněme hned, že to, co se vydali zkoumat, byla skutečná terra incognita mozku. V roce 1992 se jim podařilo izolovat první kanabinoidní molekulu, anandamid. Tento termín pochází ze slova ananda, které v sanskrtu znamená blaženost. Později následovaly 4 další, ale někteří odborníci se domnívají, že jich existuje kolem 10. Vědci učinili tyto objevy tak pozdě, protože neměli k dispozici dobrý identikit. Hledali klasické neurotransmitery, zatímco kanabinoidy se jim vůbec nepodobají. Vezměme si například dopamin. Tento transmiter čeká v prvním neuronu, až dostane pokyn k akci. Následně je uvolněn do synapse a zachytí se na receptory následujícího neuronu. Kanabinoidy jako takové ve skutečnosti neexistují. Když je mozek potřebuje, sami se vyrobí tak, že využijí tuk z povrchu neuronů. Pak se pohybují po synapsi a mohou stimulovat receptory na libovolném neuronu. Neurofarmakolog Jean-Paul Tassin již dlouho studuje účinky aktivní molekuly konopí. Delta 9 tetrahydrokanabinolu neboli THC. Dá se říci, že lidé si v mozku vyrábějí molekuly blízké drogám. Jedním z hlavních rozdílů mezi drogami přicházejícími zvenčí a drogami působícími zevnitř je množství. Množství látky, kterou vstřebáte s tetrahydrokanabinolem nebo opiem, je nesouměřitelné s tím, co se uvolní v mozku. Dalším rozdílem je lokalizace. Zmíněné látky jsou v mozku uvolňované na jediném velice přesném místě synapse, v oblasti o nepatrných rozměrech. Zatímco když si vezmete drogu, když ji vpravíte do těla, zasáhne celý mozek. To znamená, že budou současně stimulována všechna místa. Stimulé.
co? Co je? Podíkry. Co? Co? Jediná věc, kterou joint udělá, je, že způsobí aktivaci endokannabinoidního systému. Budou tedy aktivovány všechny odpovědi, které kontroluje. Pod vlivem konopí se kuřáků zmocňuje euforie. Mizí některé druhy bolesti a úzkosti. Zvyšuje se citlivost na barvy a zvuky. Selhává krátkodobá paměť. Zpomalují se pohyby, zvyšuje se chuť k jídlu. Intenzita všech těchto účinků je nesrovnatelná s kokainem nebo heroinem a právě proto se konopí říká lehká droga. Nejedná se tu o nějaké těžké fyzické účinky. Každý tedy může říci, že to vlastně nic není. Existuje sice psychotropní účinek, který však také není dramatický. Je zřejmé, že vždy budou na jedné straně existovat zastánci konopí a na druhé straně jeho odpůrci. Ať už se přikloníte k té či oné straně, budete mít vždy trochu pravdu. Konopí se začalo v Evropě šířit na počátku 19. století. Kolem roku 1850 byli členy pařížského klubu hašišáků, třeba spisovatelé Théophile Gautier, Charles Baudelaire, Gérard de Nerval nebo malíři Honoré Daumier a Eugène Delacroix. Mezi široké lidové vrstvy začíná konopí pronikat ve větší míře na počátku 20. století, a to ve Spojených státech a v zemích blízkých Mexiku. Ve 30. letech západní země konopí zakazují. Propagační filmy varují rodiče. Marihuana je nazývána zabijákem mládeže. Ovšem lidé pohybující se v prostředí jazzu, umělci a básníci spjatí s generací beatníků jeho užívání otevřeně podporují. S nástupem hnutí hippies v polovině 60. let dochází mezi mladými Američany k explozi jeho užívání, což se brzy rozšíří i do Evropy. Konopí se stává drogou hnutí Love and Peace. Pořád se to omílá, drogy, když je kolem tolik věcí, ze kterých je člověku smutno. Vlastně existuje jen láska a planeta. Koncem 60. let se k užívání ganži, což je jamajský název marihuany, otevřeně hlásí ve svých písních Bob Marley a hnutí Rasta. Tráva je rostlina. Je dobrá na všechno. Proč lidi, kteří tvrdí, že pro nás chtějí to nejlepší, lidi, co se říkají vláda, nám zakazují ji kouřit. Proč nám říkají, nesmíš kouřit, dělá to z tebe rebela? V současnosti podle odhadů kouří konopí 4% světové populace. Německé federální ministerstvo zdravotnictví pověřilo Dietra Kleibera, aby vyspovídal více než 1500 uživatelů.
Mezi pravidelnými uživateli se jasně rýsují tři podskupiny, které umožňují jakousi subklasifikaci. Za prvé je to skupina, které říkáme individuální uživatelé, kteří se ke konopí uchylují večer po pracovním dni. Většinou jsou sami. Poslouchají přitom hudbu, čtou a podobně. Tato první skupina se jasně odlišuje od té, kterou nazýváme uživateli ve volném čase. Ti konzumují drogu poměrně často, mimo jiné na různých oslavách a na diskotékách, ale výhradně ve společnosti dalších osob a nikdy sami. Ovšem nejzajímavější je třetí skupina, tedy osoby, kterým říkáme chroničtí dlouhodobí uživatelé. Ti nejenže s drogou začali v poměrně útlém věku, ale jsou také obvykle mladší a stupeň závislosti u nich dosahuje 28%. Závislost u konzumentů konopí se může projevit jako závislost psychická. Ovšem je to poměrně výjimečné, protože tato závislost vzniká pouze u 1 až 2% z celkového počtu uživatelů konopí. Tato skupina byla již předem zranitelná. U jejich členů se projevovaly například problémy s adaptací a jiné psychické potíže. A jsme u klíčového slova závislost. Konopí má se všemi ostatními drogami společné to, že v mozku zvyšuje hladinu dopaminu, neurotransmiteru, zodpovědného za vznik pocitu slasti. Oh, Jimmy, you're wonderful. You're just finding that out. Zdá se, že již samotná perspektiva, že si člověk vezme kanabinoidní drogu, stimuluje vylučování dopaminu, uvolňování dopaminových buněk. Nervová zakončení vedoucí k jádru, zvanému nucleus accumbens, vyvolávají vylučování dopaminu. Je to důležité, protože nucleus accumbens je oblast mozku usměrňující naši touhu po jídle nebo po droze. Stimulace dopaminu a aktivace receptorů dopaminu v této oblasti mozku by mohly vyvolávat touhu po droze. V laboratoři Rafaela Maldonada jsou posilující vlastnosti konopí testovány na myších. Jednoduše řečeno, jde o to zjistit, jestli si myši zamilují konopí a jestli se u nich vyvine závislost. Umístíme myši do prostoru rozděleného na přihrádky. Zpočátku je necháme volně pobíhat a seznamovat se s prostředím. Potom jim v černých přihrádkách píchneme drogu, zatímco v bílých přihrádkách jen solný roztok. Má-li droga posilující účinky, bude myš raději pobývat v černých přihrádkách. Nebude-li to příjemné, dá přednost bílým přihrádkám. Myš s drogou se drží po většinu času v černé přihrádce, což znamená, že se jí to líbí. Při stanovování stupně závislosti u lidí vycházejí lékaři a vědci z diagnostického a statistického manuálu duševních poruch, takzvaného DSM-4. Systém DSM-4 umožňuje stanovit kritéria úzkosti, deprese, schizofrenie nebo závislosti. To jsou kritéria.
Pokud se budeme velice striktně držet tohoto systému, můžeme říci ano, konopí vykazuje jistá kritéria, která mohou vést k závislosti. Ovšem, pokud jde o fyzickou závislost, pak lze jednoznačně říci, že užívání konopí nevede u lidí k závislosti v tom smyslu, že když je droga vysazena, objeví se nějaké významné fyzické potíže. Můžeme tedy říci, a to celkem s určitostí, že fyzická závislost neexistuje. Může ale dojít k nadměrnému užívání drogy nebo ke ztrátě kontroly nad jejím užíváním. Pouze chroničtí kuřáci konopí pociťují psychické příznaky, když drogu vysadí. Tyto příznaky jsou s největší pravděpodobností vyvolány změnami kanabinoidních receptorů, změnami, o kterých se vědci domnívají, že jsou reverzní, tedy vratné. Když někdo po několik let konzumuje velké množství marihuany a náhle s tím přestane, po dobu několika týdnů až měsíců, u něj bude přetrvávat deprese, úzkost, ztráta chuti k jídlu a podrážděnost. Právě podrážděnost je neomylný symptom. Zajímavé je, že studie dokázaly, že když podáme těmto lidem malé množství THC účinné látky tetrahydrokanabinol, nikoli drogy marihuany, většina symptomů zmizí. To znamená, že tělo si zvyklo na velká množství marihuany tím, že přibrzdilo svůj vlastní systém a že ho potřebuje udržet na této úrovni. Stále větší počet kuřáků marihuany, kteří se ocitnou v nesnázích, vyhledává pomoc odvykacích center. Na oddělení, které vede Filip Batel, tvoří uživatelé konopí celá 3% pacientů. Co je u konopí obzvlášť důležité, je stanovení přesné návykové diagnózy. A právě to je někdy velmi obtížné. U jiných drog totiž existuje jasný a jednoznačný vztah mezi užívaným množstvím a stupněm závislosti, anebo jejím rizikem. V případě konopí ovšem toto schéma neplatí. Hlavní důvod je prostý. Stává se jen málo kdy, že by uživatelé přesně věděli, jaký typ produktu konzumují, a to i v případě, že mají stále stejného dodavatele. Obsah THC v produktu je totiž velice kolísavý. Dáte si? Díky. Víte jistě, že Jimmy už brzy přijde? Za pár minut je tu. Když už s pacientem pracujeme a požádáme ho, aby si každý den přesně zapisoval, co kouří, je to pro něj velice obtížné, protože konopí poškozuje krátkodobou paměť. Také způsob kouření je různý. Pokud spolu kouří více lidí, třeba tři, kdo může spolehlivě říct, že vykouřil právě třetinu, když třeba ten druhý potáhl víc než on? To je první problém. Druhý problém spočívá v určení stupně závislosti. I to je složité, protože uživatelé velmi dlouho důsledky kouření minimalizují. A to ne ze zlého úmyslu, ale prostě proto, že jim chybí kognitivní prostředky, jak zjistit, že mají potíže. Konzument vám například řekne, kouřím, protože se pak cítím s kamarády mnohem líp. Vy začnete s tímto prohlášením pracovat a snažíte se ho prozkoumat. V zápětí ale prohlásí, že když kouří moc, trpí pocitem úzkosti, má v uvozovkách kuřáckou paranoju, jako kdyby někdo, koho dobře zná, koho má rád, byl najednou nepřátelská bytost, která by mu mohla ublížit. Tenhle paradox je pro kuřáka samozřejmě vrcholně znepokojující.
Mám potíž, že škodí mi to. Je to tím, že kouřím. A tehdy se subjekt ocitá na vážkách, jak se rozhodnout. Budu kouřit dál nebo s tím přestanu? On sám si do políčka obtíže doplní příslušné jevy. Ručička vážek se vychýlí na jednu stranu a my mu můžeme pomoci se definitivně rozhodnout. Konzumace konopí mezi mladými v Evropě už několik let neustále stoupá. Ve Spojených státech už vykouřil aspoň jeden joint každý pátý mladý člověk. Daniel Piomeli se domnívá, že toto rané užívání konopí by mohlo mít neblahý vliv na mozky mladých lidí. Mladiství se v mnoha ohledech podobají dospělým. Jsou stejně velcí, rostou jim vousy, vedou pohlavní život, mají všechno jako dospělí. Existuje však jedna věc, kterou dospělí lidé ztrácejí. A to velká zvědavost, otevřenost vůči všemu kolem. Intelektuální zájem o vše, co se děje. Důvodem toho je, že mozkové systémy, podílející se na tomto typu chování, spočívajícím v hledání, pátrání a projevech zvědavosti, se sice rozvíjejí později v životě, ale počátky lze situovat už do tohoto stádia. Když tedy začneme tyto systémy nepřiměřeně aktivovat v této fázi vývoje, může to později během života vyvolávat vážné problémy. Taková je situace. Natáhni co možná nejvíc kouře do plic a zadrž ho tak dlouho, jak budeš moct. Já to nechci zkusit. Ale no tak, za zkoušku nic nedáš. Jen to zkus. Nikdy nevíte, jestli vám marihuana uškodí nebo ne. Má proměnlivé a nepředvídatelné působení. Některé druhy mohou být slabé a jiné zase silné a každý člověk může reagovat na stejný druh naprosto odlišně. To se časem podá. Jak to působí? Nevím, možná ti bude trochu zle, ale hodí tě to do pohody. Na to si přijdeš sama. Jsi na řadě. No tak. Většina kuřáků marihuany vyvíjí tlak na své kamarády, aby to taky zkusili a strhnou je sebou. Ti, kdo ještě nevyzkoušeli pocit zhulení, jsou outsideri. Ti, co užívají konopí, jsou převážně mladí, tedy lidé v období dospívání, kteří jsou konfrontováni se změnami, které v jejich životě probíhají. Musí se prosadit jako osobnost v závislosti na okolí a právě konopí, které kouří, jim umožňuje získat jakýsi odstup od této povinnosti přizpůsobit se okolí, vymezit se jako osobnost. V případě, že jde o umírněnou konzumaci, může to být výhoda, protože si tak mladí mohou v úvozovkách odpočinout. Pokud je ale konzumace pravidelná, tato konfrontace, která je naprosto nezbytná, chceme-li dospět, se pod vlivem konopí stále oddaluje a dokonce i deformuje. Přichází kritická chvíle, kdy mladí musí přijmout rozhodnutí, pokud jde o vlastní budoucnost. Ovšem lidé, kteří se stali závislými na marihuaně, se zároveň stávají závislými na úniku, kdy se neskutečné zdá krásné a skutečný život směšný. Měl-li bych stanovit nějakou hranici, řekl bych, že ve chvíli, kdy mladý člověk začne kouřit hned ráno, tedy na počátku dne, během něhož bude konfrontován s nejrůznějšími událostmi, je třeba zpozornět. Tehdy možná číhá nebezpečí a vyžaduje to naši pozornost. Zklamete-li příště stejná tragédie, možná postihne vaši dceru, vašeho syna. A nebo vašeho. Řekněte to svým dětem. Budete-li mladému člověku vysvětlovat, že když vykouří joint, stane se závislý a začne si píchat heroin, je to naprosto špatně.
Když tohle budeme veřejně hlásat, abychom je odradili, nejenže nedosáhneme kýženého výsledku, ale paradoxně se možná stane pravý opak. Ve vysokých dávkách může konopí vyvolat psychickou, nikoli však fyzickou závislost. Jak tedy postupovat při prevenci užívání drogy, jejíž účinky nejsou podle vědců nijak závažné? Já samozřejmě souhlasím s prevencí užívání konopí. Nicméně musíme to dělat jednak opatrně a za druhé s přihlédnutím k faktu, že je užívá 50% dospívající mládeže. A že těchto 50% prý rozhodně nemá s konopím vážné problémy. To však není pravda. A pokud se nám to někdo snaží namluvit, je to velice nebezpečné. Už nikdy pak s široce koncipovanou prevencí nic nezmůžeme. Nikdy totiž nesmíme lhát subjektu, k němuž se obracíme. Dáš si taky? Chceš ochutnat? The Bubble Light. Má silnou chuť. Když říkám, že kouří jen dospívající mládež, samozřejmě přeháním. Nicméně taková je epidemiologická realita. Protože mnoho mladých začíná s drogou přibližně ve 13-14 letech. Konzumace se pak stupňuje do takových 18-19 a po 20 užívání konopí velmi prudce klesá. Což ostatně dokazuje, že konopí jako takové není návyková látka, protože s ní lze přestat bez větších potíží. Stává se to často ve chvíli, kdy dospělí lidé nastupují profesionální dráhu. Tehdy přestávají drogu užívat, nebo se k ní uchylují skutečně jen rekreačně. Ve většině zemí je pěstování a užívání konopí zakázané. Někteří konzumenti si je tedy tajně pěstují doma. Nizozemí bylo první zemí, která do své legislativy včlenila pojem měkká droga. Její konzumace tam není považována za nezákonnou. Konopí se prodává v takzvaných coffee shopech. Jeho milovníci se každoročně sjíždějí do Amsterdamu, kde se koná Cannabis Cup, jakési mistrovství konopí. Tohle je Double Bubble, už třikrát získala cenu na Cannabis Cupu. Hey, here we go. First place. Je to velmi čisté, nejvyšší jakost, stejně jako u vína. It's like the wine. It's a vintage hash. You have got to show. Přesto se však v posledních letech začalo hovořit o tom, že konopí by mohlo vyvolávat závažnou psychiatrickou poruchu, schizofrenii. Toto onemocnění se projevuje právě na konci dospívání nebo na počátku dospělosti. Charakterizuje je ztráta kontaktu s realitou, rozpad osobnosti a halucinace. Když se setkáme s pacientem trpícím schizofrenií a zároveň závislým na konopí, zjistíme, že už před konopím existovaly prvky, které lze charakterizovat jako velmi časné projevy psychotických stavů, které už psychiatři dokázali rozpoznat. Konopí tedy sehrálo jakousi roli zesilovače jevu, který už existoval dřív. Vypadá to, že jsme problém schizofrenie a problém konopí poněkud obrátili. Schizofrenici jsou skutečně obzvlášť ohroženi toxikománií. Kromě problémů s alkoholem a tabákem, mnozí ještě užívají konopí.
Ano, schizofrenici hojně konzumují konopí, a to z důvodů, které byly podrobně prostudovány. Za prvé proto, že jim umožňuje zažít pocit, ne-li přímo euforie, tedy alespoň radosti. Zatímco jedním z charakteristických vlastností schizofrenie je právě ztráta schopnosti pocítit radost. Konopí jim farmakologicky tuto schopnost navrací. Za druhé je tu fakt, že když si nemocný schání zakázanou drogu, musí, aby ji získal, znát jistou síť, mít jisté známosti a tak se dostává do kontaktu s lidmi. Samota je opět jedním z deficitních syndromů schizofrenie. Lze si tedy představit, samozřejmě ve velmi zjednodušené formě, že užívání konopí má pro schizofrenika blahodárné účinky, které mu pomáhají bojovat s nemocí. Schizofrenici tedy užívají konopí tak říkajíc k terapeutickým účelům. A právě v tom spočívá základní problém, který vyvstane, když otevřeme otázku této drogy. Konopí ve většině zemí nelegální má dobře známé terapeutické účinky. Není to jed, je to lék. Kif je lepší než tabák. Kif kouřím už 50 let. S hašišem se musí nakládat opatrně, skoro umělecky, aby si člověk nepoškodil zdraví. Dřív lidé kouřili čistý kif celý život a byli zdraví. Některé země, jako například Švýcarsko, jeho použití v lékařství a potažmo i pěstování povolují. Je to vlastně velká premiéra, že lékaři ve Švýcarsku nyní začínají některým pacientům předepisovat konopí. Využívá se extraktu z pilu, pryskyřice je lisována, aby byla dostatečně tvrdá, a v této formě je pak expedována k pacientům. Klinika v Bernu podává nemocným s roztroušenou sklerózou přípravek na bázi konopí ve formě kapslí. Pomáhá mi to lépe spát. Hlavně na noc je tenhle přípravek skutečně moc dobrý. Navíc se ráno probouzím mnohem uvolněnější, je mi daleko líp, protože občas to bývá po ránu skutečně dost zlé. Mohu říct, že jiné léky, které bych mohl užívat, jsou velice silné a mají také nezanedbatelné vedlejší účinky. Proto jsem se jich nikdy ani nedotkl. Nebral jsem žádné jiné léky proti třasu nebo křečím právě kvůli těm závažným vedlejším účinkům. Zatímco v tomto případě nejsou vedlejší účinky žádné a já doufám, že mi tyhle přípravky pomohou. Ve Švýcarsku je povoleno pouze lékařsky odůvodněné užívání konopí. Ze 300 hektarů, na němž konopí roste, je jich legálních jen 40. Velká část produkce je určena k nelegální konzumaci a na vývoz. Je třeba si jasně uvědomit, že fakt, že některé látky jsou pro lidi škodlivé, ať už je užívají nadměrně nebo nikoli, nemá naprosto nic společného s tím, když jsou využívány pro klinické účely. Nikdo nespochybňuje fakt, že opiáty jsou pro lidi nebezpečné, když je užívají jen tak rekreačně, ale zároveň nelze popřít význam morfia při léčbě bolesti, to vše pochopitelně za určitých přesně stanovených okolností. Každý rok se ve Francii shromažďují přívrženci hned několika hnutí, která bojují zejména za to, aby někteří nemocní mohli konopí kouřit.
Procházím teď léčbou AIDS, jejíž vedlejší účinky jsou značné. Uvědomil jsem si, že konzumace konopí tyto vedlejší účinky významně tlumí. Postup, k němuž se v oblasti zdravotnictví uchylujeme, musí být především opatrný a přiměřený okolnostem. Pakliže pacient umírá na rakovinu a potřebuje marihuanu, domnívám se, že by bylo neetické mu to z politických důvodů odmítnout. V Kanadě, v Austrálii i v Evropě vyvinuli nemocní AIDS a s rakovinou nátlak na legislativu, která jim nakonec povolila kouřit jointy, aby tak zmírnili své bolesti nebo nauzeu. Marihuana je droga, jejíž účinky nemůžeme tolerovat v běžném každodenním životě. Jistě bychom nechtěli, aby analgetikum, které užíváme každý den, vyvolávalo ztrátu paměti. Nebo aby byl nemocný člověk ve stavu trvalé euforie. To by pro jeho kolegy představovalo určitý problém. Doné Alfredo, Doňo Liso, chtěl bych využít téhle chvíle a požádat o ruku vaší dcery. Vaší dcery... Natálie. Natálie. Z té trávy by člověk umřel studem. Nehodlám tady diskutovat o tom, je-li rekreační užívání konopí nebezpečné, to není můj problém. Faktem je, že endokanabinoidní systém je skvělým vodítkem při hledání nových léků. Léčba bolesti představuje nepochybně jednu z oblastí, na kterou by mohl mít výzkum kanabinoidů největší dopad. Problém tedy spočívá v tom, aby se podařilo vyvinout přípravek proti bolesti, který by neměl žádné vedlejší účinky, nevyvolával by euforii, nespůsoboval dezorientaci nebo ztrátu paměti, což je typické pro THC. Problém konopí je v tom, že proniká do mozku a stimuluje všechny receptory bez jakékoliv diskriminace. Vědce tedy nezajímá konopí jako takové. Kanabinoidní receptory existují i mimo mozek. Nachází se v trávicím ústrojí, v pohlavních orgánech, ve svalech, ale také v nervových vláknech, která regulují bolest. Vědci tedy hledají způsob, jak přímo působit na kanabinoidní systém, například na anandamid. Daniel Piomelli vyvinul přípravek proti bolesti, který působí na tyto receptory na lokální úrovni. Aby otestoval jeho účinnost, podvázal laboratorním krysám sedací nerv, ischiadicus. Krysám nebyl podáván žádný utišující prostředek. Pociťovali takovou bolest, že sotva lezli. Vyrobili jsme roztok, který je určen k aplikaci na postiženou oblast, stejně jako si například lidé trpící artritidou mažou bolestivé místo gelem nebo mastí. Výsledek byl pozoruhodný. Zvířata, kterým byla kanabinoidní substance aplikována, se chovala tak, že jsme mohli usuzovat na vymizení jakéhokoliv pocitu bolesti. Krysa, které byl lék podán, se chová, jako kdyby byla naprosto zdravá. Tapatý.
Tento typ látky by mohl být používán pro léčbu bolestí, na které dnes nemáme žádný lék. Jedná se například o úporné bolesti při cukrovce nebo po amputaci některé končetiny. Ovšem, výzkum kanabinoidního systému překvapivě ukazuje, že zmíněné látky by se daly aplikovat i ve zcela jiných případech, než je léčba bolesti. Další stavy, které by se mohly léčit kanabinoidy, jsou úzkost a deprese. Pokusy na zvířatech ukázaly, že zablokujeme-li deaktivaci anandamidu, tedy cestu vedoucí k jeho zničení, a zvýšíme-li jeho množství, výsledným účinkem nebude aktivace kanabinoidních receptorů. Nýbrž půjde o velmi selektivní účinek, včetně významného utlumení úzkosti. Tedy samozřejmě, pokud jde o zvířata. Když anandamid ukončí svou misi v synapsi, vrací se do neuronu. Tam je eliminován jinými molekulami. Kdyby nějaký přípravek této destrukci zabránil, anandamid by mohl účinkovat mnohem déle. Není jisté, že u lidí to bude fungovat stejně. Přesto je to ale začátek, od něhož nyní můžeme odvozovat další komponenty. Ty nás možná dovedou k lékům proti úzkosti u lidských pacientů. Nemyslím si, že vývoj anxiolytik a antidepresiv na bázi endokanabinoidního systému bude snadný. Nicméně se domnívám, že za takových 10-20 let se tyto léky na neuropsychiatrické potíže založené na endokanabinoidním systému budou používat v širokém měřítku. Snad ještě pozoruhodnější je zjištění, že některé nemoci způsobuje právě deregulace kanabinoidního systému. V mozku se regulace chuti k jídlu účastní hypotalamus a vědci dokázali, že endokanabinoidy mohou na tuto oblast mozku působit. Této jejich vlastnosti by tedy bylo možné využít při léčbě obezity. Jedna farmaceutická společnost už brzy zveřejní nový způsob léčby obezity vycházející právě z výzkumu konopí. Dnes oceňuji vědu mnohem víc, než když jsem byl mladý. Tehdy jsem si ještě ani zdaleka neuvědomoval, jak může věda pomáhat doslova každému. To mi došlo teprve, když jsem sám začal pracovat na vědeckém poli. A zároveň jsem pochopil, že konečný cíl vědy je poznat lidstvo. Poznat lidstvo a racionálně mu pomáhat. A to především v oblasti medicíny. Toto vědomí musí proniknout ke každému. Výsledkem by mělo být kolektivní uvědomění si tohoto problému, protože bez něj nikdy nedojde k politickému uvědomění. A bez něj se zase objevy, které vědci učinili v laboratořích, nikdy nestanou základem pro přijímání důležitých rozhodnutí v oblasti zdravotnictví. Debata o konopí, kterou dlouho deformovaly čistě politické argumenty, se nyní může opírat o solidní množství vědeckých poznatků. Výsledky práce v laboratořích, které široká veřejnost stále ještě zná jen málo, by mohly významně změnit náš náhled na konopí. Vědci dělají neuvěřitelné pokroky v chápání účinků konopí a to, jak pomalu dešifrují mechanismy našeho mozku, otevírá nevídané perspektivy pro léčebné postupy budoucnosti. Vědci dnes žijí v době skutečné biologické revoluce. Věnováno všem krysám a myším, které napomáhají k dokonalejšímu chápání lidského vědomí.
České znění připravili Daniela Bartáková, Petr Burian, Jiří Ptáčník, Helena Pešková, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Jana Stejskalová. Vyrobila společnost SDI Sound Studio v roce 2008.